nadšené přijetí Dublina, nabujené večírky. A vybavila jsem si Josefa, jak se na mě upřímně dívá jako otec ve hře, jako bychom se ani neznali. A vyštěchne finální větu celé hry, co koukáš. A řekne to tak, že jsem ho v té chvíli úplně jasně znovu slyšela. V té otázce bylo tolik zoufalství a zloby z nepochopení, s jakým se dítí se svojí dcerou. A vidím jeho zálibně posměšný, tedy odměšný, bych řekla, nebo spíš otutelný úsměv, kdy si mě jako Bůh prohlíží, co by Elu. V té chvíli jsem si dokázala vybavit i vůni vody povolení, kterou používám. Herectví je hodně kontaktní umění a já jsem měla veliké štěstí, že jsem s ním hodně nablízko mohla hrát. Byl přihraný, napjatý jako vybrující struna, nebo nějaký napumpovaný míč nebo elektrický vodič nabitý na milion voltů. Jedinečný, vždycky autentický, v jakékoliv roli a jakémkoliv žádnou. Dokonce se přiznám, že jsem ho měla jako měřítko nebo předobraz hereckého partnera. Když totiž některý z mužských kolegů během zkoušek tápal při vytváření role, vždycky jsem si představila, jak by to asi zahrál Pepa a ta představa by pomohla posunout se dál. Jasně si vybavuju gesta a postoje jeho postav. Pohled na množství upitého alkoholu v lahvi, kdy jako starý Tyrone v geniální smočkově inscenaci Cesta dlouhého dne do noci hodnotí situaci. V tom pohledu a postoji byla dominance, lakota, zoufalství, podezíravost, strach. Nebo úplně slyším stakatový rytmus jeho cože, cože. A už po oběd se vylétají ke kloupám saka, které musí dolů, protože ušej z našich variantů, geniální režie Miroslava Makáčka, se bude brát. Vidím jasně jeho držení hlavy, chůzy, jeho smích. Před svatbou mi v klubu tehdy ještě Dylova divadla hrál na klavír a zpíval Mamko moja, já sami dávat mám. A já měla pocit, že mi zpívá cimbalová muzika a celá jiští budeme dobrovat. Byl to prostě pan herec, který dokázal zaplnit prostor a přesvědčit vás o čemkoliv. Vždycky poctivě připravený, 100% profesionál, přitom skromný, lidský, sluší. Naposledy jsem mu volala letos z Karlových Varů, kdy jsem po letech viděla žert a říkám mu, Pepo, ty chlape jeden, ty jsi mě zase v tom záběru rozbrečel. Měl radost, že volám, zajímal se o to, co dělám, co je nového v divadle, ptal se na děti i na vnoučata. Poslední slova, která jsem od něj slyšela, byla mám tě rád. A já volala do telefonu, já tebe taky, Pepo. Moc. Jsem šťastná, že ta slova slyšel. Takže